Přátelé, já vás zdravím u dnešního videa. Dneska se podíváme na dvě věci, a to na pokračování o kuně, která navštívila můj motorový prostor, a potom na druhou věc, proč můj rapid vrže. Takže zabrala moje metoda Sentinel Manila, jdeme se na to mrknout. Já pomalu, jestli si vzpomenete, tak to byl ten motor docela dost solidně poťapaný. No a teď to vypadá, že tady vůbec nic není. A stromeček je na svém místě celá nepoškozen. To znamená, že tato metoda s tím stromkem možná funguje, anebo si to taky možná slečna kuna rozmyslela. A teď se jdeme podívat na to, proč můj rapid tak vrže. Tak já se blížím k retardérům a teď uslyšíte nehorázný vrzání mýho rapida. Jo, tak to byl první vrz. No a teďko ještě jeden. Vrže to opravdu dost a my se teďko mrkneme, co to vrzání na podvozku vůbec způsobuje. A tady je celá záhada nepříjemného vrzání. Nachází se přímo tady na příčném stabilizátoru, tedy jeho silent bloku. Do klemu stabilizátoru se totiž dostávají nečistoty a ty se mezi silent blokem a stabilizátorem dřou a tak vzniká nepříjemný vzduch. Stačí ale, aby zapršelo, nebo v mém případě, aby se změnila teplota vzduchu a je po problému. Prý to Škodovka koncem roku 2017 vyřešila společnou vulkanizací stabilizátoru a silent bloku. No a já dám asi na vaši radu, neb můj rapid je z roku 2015. A já chci tímto poděkovat Pavlovi, Petrovi nebo i Trenkymu za to, že mi poradili, že to může dělat ten příčný stabilizátor, respektive jeho silent bloky. No a až budu měnit na letní gumy, tak do těch silent bloků zkusím stříknout trochu silikonového voleje. Třeba to vrzání už konečně přestane. A to je všecko. Mějte se dobře i v této blbý době a někdy zase. Čau.